závodě jsme jako u moře. Krásné pláže, vykrásné jezero na Kůta, hezké holky. A bylo to tady úžasné. Je to tady taky úžasné, ale přál bych si mnohem více sluníčka, jenom pro mě a taky pro vás. Tak, ceny náhradních dílů na Pragovec je to sporný, mě by jenom zajímalo, kolik stojí povinné ručení na Pragovec je, ale to není v tuto chvíli důležitý. Důležitý je, že vozy v kategorii S1 S2 v tuto chvíli komisaři svolávají na sekci číslo 4 prostor, soutěžní prostor číslo 4, už jsme si říkali, je vzadu na protější straně z pohledu znaku pořadatelů těsně pod parkovištěm vašich osobních vozidel, kde jste přijeli a zaparkovali jste na protější stráně, tak pod ní sekce číslo 4, tam volá největší a druhý nejmenší sériový vozidla. Pánové, slyšíte nás, máte vydáme, jako pověc, možná, že jasně, je to tam, dneska pod vedle lesa pod parkovištěm závodních, pardon, vašich osobních vozidel, možná, že to jsou ty závodní vozy. Když se ptal, kolik stojí povinné ručení na Pragovec jest, tak povinné ručení na Pragovec jest 1623 korun. Pokud máš dobrou pojišťovnu, dobrého pojišťovacího agenta, protože to vozidlo je v kategorii už veteránů a má velkou slevu, takže 1623 korun za půl roku. Jinak třeba na Škodu 706 Matesa 27 MTS stojí povinné ručení 20 400. Kolem 18. hodiny. Některé skupiny skočí o něco dříve, některé o něco později. Jezdit a soutěžit minimálně do 16. hodiny, takže osmánka pro vás, abychom tady neměli dlouhou chvíli, samozřejmě přijdají bude to, máme tady několik státních soutěžů zatím, a první dělá tady dělá diskotéku, jaká tam bude diskotéka, jakým tématem, ale to se říká, takže hrát se bude, hodně to tady najdeme v nějakých těchto CDčkách, takže říkám, která bude do půlky, ráno, jak se nám bude chtít, jak ho necháme jít spát. No a jak jsem říkal, zítra ráno začínáme 9 hodin. Thank you.